To auto má rotor, který se pohybuje buď dvěma směry, buď při nakládce, nebo opačným směrem při vykládce. A vlastně se tam předpřipravuje už ten vlastní bioodpad, který my naložíme, a při té rotaci on se drtí a upraví se a víceméně je už částečně zpracován před vyložením v kompostárně. Biopopelnice se vyváží v Praze jednou za 14 dnů. V pravidelných svozech pro každý den bývá jiný svoz. Na různých provozovnách mají různé dny svozu. U nás konkrétně na spalovně máme vlastně od pondělka do pátku po oba dva týdny, to znamená jak lichý, tak sudý týden. Co se týká množství těch svážených popelnic, tak vlastně celý ten program odvozu bioodpadu je vlastně v začátcích, konkrétně tady na sídlišti, kde vlastně začíná ten program pro širokou veřejnost, i když zákazníci, to znamená jednotliví lidé, si už mohou objednat biopopelnice, myslím, že už to běží třetí rok. A ten nárůst je čím dál větší. Je to razantní a má to obrovskou perspektivu a budoucnost.